Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně vítám u Scryingu. A my se vlastně spolu podíváme do tohoto krystalu, to je to ametyst, můj oblíbený na Scrying. A uvidíme, co nám bude chtít vlastně vyvěštit. Tak se na to se mnou nalaďte. Naleďte se na to, co byste potřebovali vědět. Já si tady budu už hledat ty informace, které jsou pro vás, jako pro mé odběratele, nějakým způsobem relevantní. Zatím je ametyst takový jako stažený, že mi nepřijde, že by tady bylo vyloženě něco tak nutného, abyste věděli, že ty informace víceméně všechny máte. Že to, co ten ametyst chce říct, je důležité, je si ty informace prozkoumat, poskládat, ujasnit si vlastně myšlenky. Že potřebuji mít ve svém vědomí prioritu. A pokud tam tu prioritu nemám, tak se mi bude těžko ty myšlenky vlastně urovnávat. Chodí mi, že na některé z nich máte posvícené, myslím na ty myšlenky. Ale ve skrytu zůstávají ještě nějaké věci, které teď nezohledňujete nebo je nezahrnujete do toho plánu, že vám nepřijdou důležité. Chodí mi, že svůj plán byste měli vypracovat do 3/4 a 1/4 tam mít jako nějakou jako nějaké možnosti, jako pole nějakých možností, kam teprve doskládáte to, co vám přijde do cesty, aby tam byla určitá, nechci říct flexibilnost, ale flexibilita, ale jiné slovo mě teď nechodí. Můj plán potřebuje být flexibilní, potřebuji do něj přihodit něco, co vyplyne ze situace, nebo takhle. Mohu mít ten plán celý připravený, ale musím tam mít vnitřní ochotu s tím ještě nějak zapracovat. Že se uskuteční zejména ty věci, které počítají s okolními vlivy. Že jakmile to budete mít celý vymyšlený a budete to chtít naplnit, tak se vám to nepodaří. Že se vám spíš poškodí ten celkový obraz. Ten celkový plán, že to je moc jako tezovité nebo moc promyšlené, že ten vesmír s tím nemůže pracovat. A vy tam budete muset zahrnout vnější vlivy. A mně se tady ukazuje na 4 takové možnosti, které byste měli mít v merku. Jako zvážit 4 možnosti. 4 možnosti, jak doplnit tu vaši záležitost. Chodí mi, že ty 4 možnosti jsou si rovné, že to je docela pravděpodobně možné doplnit všemi těmi možnostmi, že každá z nich je vynikající, ale vy si budete muset vybrat tu, která tam nejvíc sedne, která nejlíp doplní ten celkový obraz. Takže vy nemůžete vlastně jakoby skočit po příležitosti, která se první jako vyhoupne do toho světla. Vy potřebujete až mít trpělivost, až vám do toho světla vystoupí všechny ty možnosti. A jsou tady zmíněné 4. K té čtvrté je něco přilípnutého. Jo? K té čtvrté je ještě takový malý ocásek, který vyjde.
Takže to neuspěchat, dovolit tomu, co tvořím, aby to mohlo být neúplné, nepotřebuju to za každou cenu honem rychle zakončit, douzavřít to. A teď mi chodí, že to může být spjaté s plány, jo, které máte do konce roku. Není potřeba teď honem rychle ty věci douzavírat, ještě si můžete počkat pár dnů na to, než to uzavřete. Může se jednat o nějaký pracovní projekt, který máte stále ještě otevřený. Jo, něco řešíte v práci, ještě potřebujete něco doladit a teď by vám to říkalo, no ale už budou prostě brzy svátky, já bych to chtěl mít do svátku hotový, tak honem, takhle to udělám, takhle to udělám. Ne, počkat si na ty čtyři možnosti, kterými to dokreslím. Nevím, proč cítím tam dost jako takového chladu, jakože je potřeba mít chladnou hlavu, že něco jako spíchnout horkou jehlou nezafunguje, že ta horká jehla poškodí ten celkový obraz, že něco na tom, že to nedopadne dobře. Asi jako já, když jsem teď nedávno dělal bramboráky a byly to spíš trhance než bramboráky. Že vlastně byste měli být obezřetní při šití. Chodí mi tady jako hodně to šití, musím říct. Že vlastně vy v tom projektu se snažíte vyšít takovou tapiserii. A musíte být obezřetní. Nevím, proč teď mi tady chodí nějaký patchwork. Možná, že se někdo snaží dodělat nějakou deku, kterou dělá třeba ve spojitosti s několika lidmi a teď chce, aby tu deku někdo dodělal. Ale vlastně kdo? Kdo z těch x lidí? Kdo tam domaluje ten nejlepší vzor? A mně chodí, že to už není jako na vás. A pokud někdo pracuje stejným principem v nějaké jiné oblasti, tak přijmout to, že právě ten jeden konkrétní kus může být tak odlišný, ale tak odlišný, že vlastně učiní ten obraz výjimečný. Že tady je hodně cítit strach z takové, jako použít něco netradičního, nebo použít něco jako na pěst, jako pěst na oko, takhle jsem to chtěl říct. Že vlastně mi chodí mít tam odvahu zařadit tam i něco velmi výstředního. Když to vnitřně dovolím, tak třeba ten člověk nebo ta záležitost přestane mít zájem. A do té doby třeba tam bylo hodně té snahy a energie se z toho účastnit. A mně chodí, že vlastně člověk musí připustit i tu variantu pro to, aby tady došlo k nějakému uvědomění, že třeba tak díky, myslel jsem si, že se to tam bude hodit, ale tak teď to tam nevidím. Že mi chodí, že tak, jak máte vnitřně nastaveno, tak se vám pak dostává té energii zvnějšku, takže vy musíte počítat právě proto se všemi variantami, abyste si pak nepřitáhli tu nejhorší, mi teď chodí říct, jenom díky nějaké své tvrdohlavosti nebo neflexibilitě, o které jsem hovořil, že tam je potřeba teď víc té flexibility. Takhle, teď tady už cítím jako jemnou energii, která se tady rozlinula kolem krystalu. Cítím, že všechno, co bylo potřeba, bylo řečeno. No a my se uvidíme příště. Mějte se krásně. Pa, pa.